tak co? Pojď, ne, nebo zblízka. Já nefotím. Natáčíš to. No. Tak to. Tak ukáž, jak hraje, vole, profík. Já jsem to zesral, kámo. Omylem jsem se tady namačkal tyhle vyšší sázku, ale to jsem na nule. Sadil jsem hodně nuly. A hru potom, co jsem skončil omylem. Pořád ty vole nezariskovat, nebo ne ty vole? Pořádně si moc se vole, jak ti vyjde vole. Gambleři. No já už jsem byl skoro na nule. No takhle, byl jsem na nule A vytočil z 300, jo? Třikrát za sebou bylo s Hero. Máte s Hero super sázka. A to se vyplatí. Ale já mám 100%. Generálně štěpa, ty vole. Ale já jsem slyšel, já jsem sem šel 3 kilama a on 500, ty kápeš to? To jsi ani nehrál ruletu. To bys ani kápku sázku, ty vole. 40 minimum. Tak nějaký kurz pro sázkaře. Tam dej barvu a Ale pak kolik je je vlastně? barvu. Znamená, kolik je vlastně? Na co? Jak to sází? Fakt, ty. Můžeš prohrát, vole, kolik máš, vole. Ale jestli by to bylo zero přišel. To jsem viděl, kolik na můj sází. Jak to nefunguje? Tak to byl jako kurz sázky.